Čau lidi, já jsem Imagaj. Tohle je informačka, první informačka, co se tady stalo, protože pátý díl jsem už renderoval, už jsem ho chtěl dávat na YouTube, ale při renderaci, kterou jsem dělal večer, mi spadla elektrika, jakože, jak bych to řekl, prostě vypnula se elektrika, renderování se zrušilo a smazalo mi to celé video. V tom videu jsem dělal tady tu bránu do nedru a tady enchantovací místnost, kde půjde enchant. A to je všechno. Pak jsem si udělal vzadu ještě menší sugarcane farmu na jak jsem na papír. Teď si můžu udělat knihovnu. A to je všechno teďka, co mám pro vás nachystané. Další díl asi vyjde nejspíš já omlouvám se, já jsem se zapletl, moc přemýšlím. V úterý nebo ve středu, v úterý přijedu, to bych ho mohl natočit, v úterý večer by mohl být, nebo ve středu ráno už by mohl být na YouTube. To je tak všechno, já se s vámi rozloučím a to, co bude v dalších dílech, máte se na co těšit. Půjdeme do dolů a uvidíte další věci. Tak craftění zdar!